Do soutěže se zařadila stejně jako v minulých letech také reprezentace volejbalové mládeže z Kralup nad Vltavou. Letos nás reprezentovali mladší a starší dorostenky volejbalového oddílu TJ Kaučuk. Zájezd rovněž posloužil jako odměna pro hráčky za postup a jako motivace do bojů v přeboru republiky. Obě naše družstva v turnaji ve svých kategoriích zvítězila. Rozdíl úrovně našeho a dánského mládežnického volejbalu byl na turnaji zřetelně vidět. Se sportovkyněmi odjela do IKASTu i delegace z městského úřadu. Celá návštěva proběhla v rámci družebních styků mezi našimi městy. Výměna mladých sportovců je jednou z významných součástí přátelské smlouvy. Vedení volejbalového oddílu touto cestou děkuje radnici za podporu, kterou věnuje mládežnickému volejbalu ve městě. A my ještě dodatečně blahopřejeme mladým volejbalistkám k jejich úspěchu a vzorné reprezentaci našeho města v zahraničí.